Čau, já jsem Petra Kus a já vás vítám u nového videa z Other Story. Dnes to bude již druhé pokračování na sérii recenze knih. Dnes se podíváme trošičku jinam než na sci-fi jako minule. Dnes si popovídáme o knižce od Roberta Fulghuma. Všechno, co opravdu potřebují znát, jsem se naučil v mateřské školce. Pokud se vám bude video a má další tvorba na kanále líbit, můžete mi dát takzvaný like a u dalšího videa zatím ahoj! Čau, já jsem Patrik a já vás ještě jednou všechny vítám z dne recenze knih. Dnes, jak jsem již zmiňoval, se podíváme na knížku od Roberta Fulghuma a proto se ho jen v rychlosti představíme. Robert Fulghum, celým jménem Robert Lee Fulghum, se narodil 4. června roku 1937 ve městě Waco v Texasu. Jeho povolání nebo práce se nedá úplně vystihnout, protože toho dělá či dělal trochu více. Byl či je spisovatel, unitářský pastor, filozof, zpěvák, malíř, herec, muzikant, učitel a tak dále. V současnosti žije s manželkou houseboatu poblíž města Seattle. Nebo na řeckém ostrově Kréta, nebo v horách v Utahu, kde má větší klid na psaní. No a proč začal tedy vůbec psát? Je to člověk, který říká, každý den dělej trochu všeho. Například cvič, maluj, kresli, zpívej, pracuj, uč se a tak dále. No a psaní přišlo prý náhodou a tak začal po 50 letech, tedy že už mu bylo 50 let, i psát. No a o čem je tato kniha? Tato kniha tedy, která se jmenuje Všechno, co opravdu potřebují znát, jsem se naučil v mateřské školce. Tato knížka popisuje jeho části, respektive jeho příhody v životě. Jsou krátké, celá kniha má pouze 159 stran, dále jsou zábavné a hlavní jsou hodně poučné. A já osobně jsem se do této knihy okamžitě zažral a doporučuji všemi desíti. Prostě paráda. Popisuje zde, jak co a kde zažil a tak dále. Některé povídky jsou z přítomnosti, tedy když už byl starší, a některé jsou ještě z jeho dětství. Knížka byla vydána z roku 2007 a stala se světově čtenou knihou. No a co více dodat? Prostě vám tuto knížku doporučuji a radím vám, kupte si ji a nedáte ji z ruky. Pokud se vám toto video bude líbit a už Ira se vám líbilo, tak mě můžete ohodnotit lokem a mrknout i na má další videa na mém kanále. No a u dalšího videa s recenzemi zatím ahoj!